Kardiologové z Homolky úspěšně otestovali unikátní metodu operace srdce, která pomůže pacientům trpícím poruchou srdečního rytmu. Zákrok mohli navíc prostřednictvím videopřenosu sledovat lékaři z celého světa, kteří jsou momentálně na mezinárodní konferenci v americkém Bostonu. Good morning, everybody in Boston. Lékaři z Homolky nejprve pozdravili své kolegy za oceánem a pak jim ukázali převratnou operaci srdečních síní za pomoci ultrazvuku. Unikátní ultrazvuková metoda zmapuje prostor srdeční síně a vytvoří 3D model. Lékař poté určí tkáň, která arytmii způsobuje. My vlastně namalujeme linie, kudy chceme, aby ta terapie probíhala, a ten systém vyhodnotí podle tloušťky stěny levé síně nutnou dávku energie, která je efektivně schopná umrtvit aktivitu těch tkání. Pacienti s nepravidelnou činností srdce si většinou stěžují na hlasité bití, zadýchávání a nepříjemné pocity na hrudi. Náročnou operaci, která problémy vyřeší, má za sebou i 70-letá paní Ondráčková. Já jsem ušla pár krků a musela jsem odpočívat. Ještě tak jako po rovině to jakž tak šlo, ale když jste šla mírně do nějakého svahu, tak to jsem teda byla úplně vyřízena. Těch pacientů skutečně je moc, přibývá jich, protože je to dneska vlastně se to dá nazvat jako určitá epidemie, protože my jsme nikdy neviděli tolik pacientů s fibrilací síní jako dneska. Kardiologové z Homolky za dobu testování metody provedli přes 80 operací a každý pacient šel hned druhý den domů. Klára Pospíšilová, Televize Nova.